Od září došlo v českých školách k navýšení počtu hodin jazykové podpory, povinné jazykové přípravy pro žáky cizince. My jsme na to jako NPI zareagovali tím, že jsme připravili pro učitele metodickou podporu, což je rozšíření kurikula češtiny jako druhého jazyka vlastně o další kapitoly. To kurikulum, kromě toho, že slouží učitelům, kteří učí češtinu jako druhý jazyk v rámci jazykové přípravy, tak ho mohou využívat i učitelé, kteří učí češtinu jako druhý jazyk místo druhého cizího jazyka, což je vlastně novinka, která přišla také s minulým školním rokem. Kurikulum češtiny jako druhého jazyka počítá s několika úrovněmi. Počítá se s tím, že žáci pracují na stejném tématu, přestože mají třeba různou znalost jazyka, různou pokročilost, ale pracují v rámci toho jednoho tématu a my právě nabízíme pomocí těch úrovní různé činnosti, které můžou v rámci toho jednoho tématu a v rámci jedné skupiny dělat. V kurikulu získávají učitelé i náměty na práci třeba s audiovizuálními prostředky. Žáci si mohou sami natáčet videa nebo si mohou i pracovat s nějakými online materiály, které jsou k dispozici třeba pro mobilní telefony, mohou si zkoušet různá cvičení. Učitelé nemusí mít strach, že by kurikulum nějak extrémně svazovalo, spíš to je takové vodítko, námět na inspiraci a nějaké vytyčení možností, které mají při výuce češtiny jako druhého jazyka. Mohou si samozřejmě kurikulum doplňovat a budeme rádi, když se budou doplňovat o své materiály, své aktivity. Ke každému tématu najdou učitelé na konci vždycky seznam materiálů a to jednak onlineových, ale i učebnicových. Kurikulum češtiny jako druhého jazyka je volně ke stažení na stránkách NPI. Zapojíme všechny CZ.